Dobrý den, opět vás tady vítám. Dneska tady mám nějakou specialitu a tím je malá akumulátorová bruska. Rozdíl oproti klasické brusce na dřevo. Vidíte, v průměru talíře. Takže k čemu se dá taková bruska využít? Jaký do toho pasují různé nástavce a při jaký práci vám může pomoct? Tak to vidíte v dnešním videu. Jdeme na to. Hned na začátku si ukážeme, co bylo součástí balení. Takže obyčejná papírová krabice. Mám úplně ten nejzákladnější model, hlavně co se týče vybavení, takže papírová krabice, to nás nezajímá, bez baterie a pouze s nástavcem a stranovým klíčem, s nástavcem na smirkový papíry a stranovým klíčem, abyste nástavec dělal vlastně povolit a vyměnit za něco jiného, jak už jsem ukazal na začátku, k čemu se ještě dostaneme. To vše, takže úplně holý balení. Ale bruska je doma už 2 měsíce, neukazoval jsem jí schválně, zase klasika, chtěl jsem odzkoušet, pořešit, co umí, neumí a na co by se třeba mohl hodit vám, abych vám dal i jiný typy, než na to, na co je třeba v fotovkách propagovaná někde jinde. Takže se na to pojďte podívat, co lze vlastně s bruskou dělat. Samozřejmě se podíváme na to, jakým způsobem se bruska ovládá. Je to opravdu prcek, jak vidíte. Je to na 12 baterie. Zase amper hodiny, to už na vás. V každém případě něco složitýho, jako vždycky. Baterie seděj. Co se týče samotného spuštění, je potřeba vlastně před spuštěním povolit pojistku. Když povolím pojistku, bruska funguje. Ve vrchní části mám nastavování samotných otáček. I za předpokladu, že je bruska puštěná. To je minimum, co vlastně bruska umí. Vidíte vlastně nabití baterie, kolik má vlastně baterie ještě šťávy. A zase můžu si buď to za provozu samotné brusky měnit otáčky, anebo když je bruska vypnutá. Takže na tohle super. Samotný výměně nástroje a retace samotné hlavy. Samozřejmě vždycky platí, pokud cokoliv dělám na stroji, vyndejte si baterii. Takže a retace samotné hlavy, aby se dala hlava povolit. Jak už jsem říkal, vyražený stranový klíč. Mám zajištěno. Povoleno. Vytáhnu. Mám volný sklíčidlo. Do sklíčidla se dají koupit vlastně i příslušenství nebo pasuje příslušenství, který není originální. Takže v tomhle případě dám třeba brusný papír, vlastně, který má broušení z boku. Takže není potřeba to dávat na akovrtačku. A můžu vlastně brousit i tady tím smirkovým papírem, který bych vlastně dřív asi jinak než v akovrtačce použít nemohl. Důležité upozornění těch nástavců, který má vlastně jakoby 6 stopků, je spousta, ale je potřeba počítat s tím, že pokud budu kupovat nějaký levnější vybavení, tak já vám něco ukážu jenom pro zajímavost. Má to být 6, a 6 to není samozřejmě, jak vidíte. A vzhledem tomu, že Bosch to vyrobil přesně, tady 6 vidíte, protože to je originální příslušenství. U originální příslušenství vidíte, že se vám může stát, že prostě se na 6 nedostanete. Tady jsou 2 možnosti. Kupovat něco dospělejšího. Tady třeba 6 pasovala. A nebo se pro sichr, pokud je ta možnost, v krámě přeměřit, protože to je jenom spíš tip pro vás, abyste se libacha, že ne všechno, co je označený s průměrem 6, může pasovat. Zpátky samotný brusce. To je vlastně všechno, co se na ní dá ukázat, co se týče jakoby výměny a obsluhy. A teď se budeme podívat, jak se s ní brousí a na co vlastně má všechno využití. Přesunuli jsme se do kovodílny, není to náhoda, protože v rámci samotné ukázky, co se týče akumulátorové brusky a tohle typu brusky, tak mám úplně to samou, akorát na vzduch. Používal jsem ji při posledním větším projektu, který brzo uvidíte, doufám, to už teďka není úplně na mě, ale na protistraně, až si vyřeší nějaké drobnosti, co se týče skla. A teď se k tomu zatím nebudeme vracet. V každém případě v rámci obrábení kovu a dočišťování určitých svárů
v nedostupných místech používám vzduchovou brusku. Co se samotné brusky týká, je to na ovládání vlastně úplně to samý, akorát tam je akumulátor a je vzduch. Samozřejmě je to výhodnější v tom, že nemusím řešit akumulátor, co se týče výkonu, ty brusky si mezi sebou nezadají vlastně v ničem, protože jak slyšíte, ty otáčky vlastně k samotný vzduchový brusce, které jsou taky dostatečné na to, co potřebujete. Řekl bych, že vlastně největší problémem samotných těchto brusek, a to ať tohohle typu, nebo tohohle typu, protože jsou stejný, je vlastně ten střed toho brušeného místa. Tou bruskou nemůžete brousit na plocho, jako je třeba excentrická bruska, protože se vlastně točíte na malém obvodu, na malém talířku. Takže je potřeba dobrušovat jakoby vždycky jednou stranou. Když to budete dělat plošně, tak vám to vlastně bude po tom materiálu skotačit, bude to dělat kůl neplechu, takže se brousí vždycky jedným směrem, jednou stranou, vlastně tak, abyste začistili tu danou věc. Protože na středu se logicky to otáčí jinak, když než na tom kraji, a proto to dělá tu neplechu a proto to takhle skáče vlastně po tom materiálu. To platí jak pro tu vzduchovou, tak i pro tu akumulátorovou. Takže pokud nemáte vzduchovou a potřebujete dočišťovat vlastně nějaký sváry nebo cokoliv, i to lze. A nejenom samozřejmě tím brusným kotoučkem, jak už jsme se bavili, a dají se vlastně udělat výměna těch nástavců, těch nástrojů. Na to už se vezmeme brejle, bych se na oční a ukážu vám, jakým způsobem si ty nástavce dají použít. Tady mám vlastně náhradní nástavce. Jak už jsem říkal, můžete si zvolit vlastně, co potřebujete, jak se vám to hodí. Je to na tu klasickou stopku, která je vlastně součástí dané brusky toho balení. Teď si trošku odskočíme. Samozřejmě vidíte, že se dá vlastně bruska využít jinak, jak už jsme se bavili. Ale je potřeba se bacha na ty otáčky, které používáte. Tohle bylo s akumulátorovou vrtačkou nemyslitelný. Prostě tohle je za mě super krok a vidíte, že to prostě funguje. Ta regulace na té brusce neznamená, že tam máte plný knedlík, že to musí běžet na plný otáčky. Jo, hele, ukážu vám. Tam je se tam vlastně plný otáčky. Vlastně to je jako přidávání plynu. Jo. Je to nějaký citlivosti a citu toho, jaký máte. Takže vidíte, prostě starý kladivo. Super. Vyměníme si nástroj, zase zajistím, vyndám baterii, vím, že to nikdo nedělá, ale prostě mělo by to tak být, protože nikdy nevíte, náhoda je. A nechcete, jenom pro ukázku, říkáte si, jak to, že tam ty hlavičky možná pasujou, pokud jste koukali pozorně, tak prostě jsem se to stočil na soustruhu a vlastně jsem je upravil tak, aby mi tam šli do toho dát. Bylo to spíš upozornění pro vás, aby se celi bacha, že ne, pokaždé, že na to napsané 6 mm, že to opravdu má 6 mm. A samozřejmě bož je trošičku vyrobený přesnější než nějaký nástavce, takže ten rozdíl tam prostě je. Opět. Máme jinou hlavičku, jiný nástavec. A vidíte sami. A jedno, jestli budete používat na sváry nebo na cokoliv. Prostě ta možnost tam je. Použijem poslední nástavec. Takže jak vidíte, na kov, v pohodě. A to samozřejmě samý platí i pro dřevo. Samozřejmě ukázku ohledně dřeva se vezmeme ven, protože bruska nemá odsávání téhle velikosti. Takže jenom zase pro ukázku. V tomhle případě smrk.
Vidíte, že celkem rychle, bez problémů, prostě bruska zvládá. A proto vám ukážu ještě jeden tip. Někde hodně pomohla, bylo vlastně při přípravě dřeva pro samotné odlivání epoxidu, všech těch koutů a drobností, kam se klasická bruska nedostane. Samozřejmě tou velkou bruskou můžete srovnat ty velké plochy, jako vidíte, klasický excenter, a do těch menších částí a těch koutů nemáte šanci se dostat, tak z toho důvodu jsem použil tu malou a rozhodně si dobře vychází děvčata vstříc. Tak už jsme opět pomalinko na konci videa, viděli jste sami. Začali jsme v truhlárně, končíme v kovodílně. Zase záleží na každém, zda by měl pro brusku využití a zda by vlastně potřeboval. Když tak napište do komentáře, co si myslíte. V každém případě za mě, díky těm možnostem, že samozřejmě můžu využívat vzduchovou brusku, co se týče kovu, budu používat v kovodílně vzduchovku. Na druhou stranu, ač tady mám celkem velkou nádrž, vlastně je to 270 litrů, tak i těch 270 litrů při takhle malý brusce, neříkám, že nestačí, ale celkem pravidelně se spíná. Takže takhle malinká bruska, ať se nezdá vzduchová, kdyby nad tím někdo přemýšlel, že by to dal ke kompresoru klasickému nějakému malému, co má doma. Není to úplně reálný, protože prostě zbaští strašně vzduchu, takže na to bacha. Nějakým způsobem to vlastně neobejdete a ty ceny, tak vlastně mezi těma dvouma bruskama není žádný cenový rozdíl. Tím jsme opět úplně na konci, takže jako vždycky platí, kdyby někoho něco zajímalo, stačí se zeptat. Odkazy pod videem. A nezbývá, než vám poděkovat za váš čas, případně odběr, a u dalšího videa se čas na shledanou. Mějte se hezky.